Krásný dobrý den, milé dámy. Mám tady pro vás super legíny. Jedná se o tady ten kousek legínů, který vlastně zvenčí je krásně černý, takže klasika, ale to, co skrývá uvnitř, je hotové kouzlo a umění. Takže tady ty části jsou vlastně stahovací pruhy. Ze přední části to krásně zpevní bříško a teď to nejdůležitější, zadní část, tam má vlastně vykrojený takový srdíčko. Od bedra až vlastně pod zadeček jsou ty pásky, aby vám to ten zadeček krásně vytvarovalo a zvedlo. Jo, takže vlastně vám to krásně vytvaruje pozadí a zároveň vám to stáhne krásně bříško. To skvělý a pohodlný. A teď vám ukážu to úžasné kouzlo. LXL. Ještě tam mám jakoby značnou mezeru. Pokud máte ML, tak bych doporučovala spíš to SM, protože furt je tam jakoby velká rezerva. Až to budete brát na sebe, tak vám to skončí někde tady a budete si říkat, ježišmarja, to na sebe nevezmu. Vezmete. Jsou fakt skvělý, jsou fakt pohodlný. Jo, takže se to krásně celý vytáhne až nahoru. Takže za mě určitě jasná volba a neváhejte, protože tady těch kousků je už opravdu málo.